zapaku tam strč do toho, aby ti ho nesfuklo. Teraz horí. A ještě z druhého konce tež, ja? Aby to rovnomerne neprepálilo. Horí? Trošku, hej, bude. Ono sa rozhorí. To je nehorlavý. Je to nějaká vybušnina, jo? Ne, no doufám. Za chvíli všetci letíme. A to nehorí. Nehorí to? Ale jo, už ne. Sakryš. Není to do té dílky, víš? Zapaku? Do dílky tam nebude. Ne, to sa prepálí, ale z boku by to malo horeť. No. Nič? No, už možno to tak oblizuje. Aha. Už to oblizuje. Už to horí z jednej strany. Tak to je dobré. No to moc nechcelo, ale... Už to horí, ne? Hej. No já to teraz Ještě to trochu drž, tak ne? nakloním, no. My jsme blbě, tady jsou stromy. No. Myslím, že áno. Jak ho pustím, on ho fukne do toho stromu. To musí byť už dosť ako na semeny, keď teplo. Na zem, kde bychom ho dali? No, teraz sme to dali na mieru. Letíme? Co tam děláte, taborák? No jasně, že jo, taborák, to už si hoří tráva. No. Pozor. Teďka je, no. Honem! Ale ještě to... Ešte je málo toho tepla. No teraz by to mohlo ísť. Len pušte hore, či to poletí hore. Jo, a už jede. Už jde. Dobrý. Ne, ještě pořád. Peťo, nemůžeš se ho držet, ty nevzletneš. Dobré. No nechaj ho, nech putuje. No, jo, a jde navrch. To jo, no. Tak. No, teď je paráda. Jo. No, teraz ide prudko. Dobrý. Jo. No. No. Pěkně vysoko.